Dámy a pánové, vítejte u minisérie na kanále Odpalto. Tady si otevíráme každý den jedno políčko z toho pyrotechnického kalendáře od štědrýho dne do Silvestra, takže to od 24. do 31. Včera bylo 27. otvírali jsme si čtyřku. Dneska je 28. a otevíráme se tady pětku, takže se podíváme, jinak se můžete podívat na sérii z minulého roku, kde jsme si taky otevírali pyrotechnický kalendář, ale už to tady máme a je tadyhle ten dětský Tasman, nebo Tasmania se tomu říká, nebo jmenuje se to tak. Je to prostě dětská pyrotechnika, je to podobné včeličkám, nebo vosičkám, čmelákům, říkejte tomu jak chcete, z abrakadabra, jestli znáte. Položíte to na zem, ono se to strašně rychle roztočí, dělá to hezký světelný efekt. Je to fakt super, máme to moc rádi, už jsme to testovali a na konci bude 31. test všechny ty pyrotechniky, co jsme tu měli, protože je to celkem 8 a některá z nich docela stojí za to. Já se to tady položím. Tak jo, dámy a pánové, jestli se vám tohle video líbilo, dejte mu určitě like, dejte nám koment, co si myslíte, že bude zítra. Také nás odebírejte na Instagramu, tady na YouTube a u zítřejšího videa nazdar.